Vítejte u prezentace mé semestrální práce z předmětu MGA. Tato semestrální práce se skládá ze tří částí. První z těchto částí je bitmapová grafika. Tuto část jsem vytvářel v programu GIMP pomocí fotografií mé osoby, Fordu Mustang a fotografie gymnázie Jírovcova v Českých Budějovicích. Druhá část je vektorová grafika. Zde jsem se snažil vytvářet model auta Mustang GT v aplikaci Inkscape. Poslední částí z této semestrální práce byl 3D model auta Mustang GT. Tento model byl celý vypracován v aplikaci Blender. Děkuji za shlédnutí.